Dvou výstav. Moc děkuji René Millerovi a jeho hudební projekt Tiché lodi, který k nám přijel z Prostějova. Jsme moc rádi, že přijal tuto pozvánku zahrát nám tady na těchto dvou výstavách zahájení, protože si myslím, že krásně se to propojí s těmi věcmi, které tady jsou vystaveny. Já bych tady chtěl přivítat mimo jiné autory výstavy pana Miroslava Kovala. Ale nemohl jsem ji najít v tom rámku, takže to je pro vás. A my dneska zahájíme dvě výstavy, které, ač se můžou zdát, že spolu nesouvisí, tak se krásně spolu propojují tím tématem, co vlastně zobrazují. A pokud bychom se měli bavit o té výstavě, která je ve spodním prostoru galerii Prémož, tak tam nese název Zahrada Františka Vaňáka a nese krásný příběh. Vy, někteří z vás, jestli jste si všimli, v té vitríně je malá nenápadná krabička s železnými takový plátky. Je to soubor diapozitivů, který měl skončit na skládce v odpadu. Pochází z fary a pan Luděk Vyoral ho objevil, všiml si ho, podíval se na něj a napadlo ho ta spásná myšlenka, že ho donesl panu magistru Jiřímu Karlovi, který samozřejmě poznal, že se jedná o
diapozitivy týkající se osobnosti Františka Vaňáka a vlastně ji zachoval do té doby, než k němu přišel pan magistr Miroslav Hanuš, který v té době bádal o osobnosti Františka Vaňáka, věnoval jí vlastně dvě diplomové práce, teď pracuje na třetí disertační, jestli se nepletu, mimo jiné články studie, a ten vlastně se rozhodl zpracovat jednak tento soubor a jednak vlastně vymyslel tu myšlenku, že něco by se s tím mělo dít, něco by se s tím mělo udělat. Ta krabička od pana Karla skončila u nás v muzeu, my jsme ji zapsali do sbírek, a protože jako sama o sobě nemá žádnou vypovídací hodnotu, tak jsme se přemýšleli, jakou cestou, co bychom s ní vlastně měli udělat. Napsali jsme projekt, zažádali jsme o grant Moravskoslezský kraj, v rámci kterého jsme nechali ty fotografie digitalizovat, nechali se vytisknout v menším formátu. Ten soubor je zapsán v našem fotoarchivu ve sbírkách muzea a udál vytiskly se ty fotografie ve větším formátu pro výstavu, která je v tom spodním prostoru galerii Braniš a bude sloužit jako putovní výstava. Instituce, obce, jednotlivci, pokud budou chtít tento soubor někde představit, my mu zapůjčíme a bude prezentován jako výstava. V rámci toho projektu jsme se rozhodli, aby se ty fotky dostaly i mezi vás, mezi širokou veřejnost, že ho vydáme v katalogu. Ten katalog vypadá takto. Dneska tady na tomto soklu měly být štosy těch katalogů a my jsme vám je měli rozdávat, ale na poslední chvíli jsme zjistili, že tiskárna udělala zásadní chybu vevnitř v tom katalogu, takže ho rozdávat zatím nebudem. Začne se to po víkendu řešit a předpokládám, že do dvou týdnů ta chyba bude napravená a do dvou týdnů ten katalog bude k dispozici v informačním centru. Takže sledujte Rymařovský horizont, náš Facebook, sociální sítě, choďte se ptat a on se prostě ukáže, jak bude opravený, jak bude hotový. Nebyla to naše chyba, byla to chyba tiskárny, která se velice omlouvá, takže omlouváme se i my vám. A tento katalog by nevznikl nebýt vlastně týmu lidí, kteří na něm pracovali. Já bych chtěl poděkovat snad úplně od začátku panu Vyoralovi, který nevím, jestli je mezi námi, který je to ten pracovník technických služeb, který tu krabičku zachránil. Chtěli bychom poděkovat panu magistru Karlovi, magistru Hanušovi, jazykovým odborníkům, kteří vlastně se na tom podíleli, Zdence Přikrylové Nesetové, Vladimíru Štanclovi, tady mezi námi, a abych na někoho nezapomněl, omlouvám se, panu Martinu Kubíkovi z Opavy, který zdigitalizoval a vyretušoval ty diapozitivy, a hlavně Romanu Karlovi, který zase předvedl své grafické schopnosti a umění, který umí, protože Roman Karel jednak ty fotky vyretušoval, dobarvil a jednak vlastně k tomu vtiskl tady tuto podobu grafiku celého toho katalogu. Takže všem děkujem Moravskoslezskému kraji, který nám na to dal peníze, a děkujem městu Rymařov, protože částí těch financí financovalo také město. Takže to by bylo z mé strany zhruba vše, jestli jsem na něco nezapomněl. Takže katalogy budou, říčkejte, a komu jinému teď předat slovo než magistru Hanušovi, který skutečně osobností Františka Vaňáka už se zabývá 5 nebo 6 let, takže a ten do tohoto katalogu věnoval vlastně dlouhou studii o životě Františka Vaňáka a tomu kontextu té zahrady farské, takže samozřejmě i jemu patří velký dík a předám ti slovo teda, jestli bys. Dobré odpoledne, vážení pánové, všichni ti, kteří máte rádi umění a to, co poznáší ducha i duši člověka. Je to v kontextu osobnosti doktora Vaňáka a arcibiskupa Vaňáka tím správným tématem. Proč vzpomínat osobnost doktora Vaňáka během krátké doby ve dvou výstavách? Oni jsme připomenuli z té výročí narození doktora Vaňáka, ale tato výstava letos je věnována úplně jinému tématu a nese se úplně jiném duchu. Připomínat osobnost zejména starším generacím,
které pamatují doktora Vaňáka, který tady působil 38 let, je asi zbytečné. Mladé generace už asi nevědí, o koho jde, jen když projdou kolem fary, tak možná si přečtou tu kamennou desku, která je mu věnována, že tady žil a působil tento člověk. Jeho dílo, jeho odkaz není jenom na té rýmařovské úrovni, není na olomoucké úrovni, je na úrovni celostátní a troufám si říci i mezinárodní, protože mnozí z vás víte, že přivítal v podoborovčním období papeže Jana Pavla II. Přivítal v Olomouci matku Terezu, vycestoval do Kanady, vycestoval do Ameriky a všude šířil tu slávu naší vlasti, našeho města a šířil tu svou víru. Doktor Vaňák sem přišel v roce 1951 v podstatě za trest. Už ku podivu bylo to, že dokázal v roce 1950 obhájit doktorát z bohosloveckých věd a bylo tak, si myslím, počítáno režimem s tím, že ho režim zlomí a že bude spolupracovat, že by mohl vstoupit do Pacem Interis, což dokládají dokumenty v archivech, nicméně takové podlosti nikdy nedošlo. Pan doktor Vaňák vzdoroval, bojoval se zlem a nikdy se nedal zlomit k tomu, aby ho režim nějakým způsobem využíval. Tento strach v podstatě v každém člověku určitě musí být z těch tlaků, nehledě na to, že byly mu svěřeny stovky duší a zpovědní tajemství, které v sobě uchovával, mu také moc na zdraví, na té radosti ze života nepřidávalo. Chodil relaxovat právě na tu svou farní zahradu, farní zahrádku, kde trava, které miloval, stejně tak jako Boha, stejně tak jako lidi, tam chodil odpočívat, relaxovat. Měl skleník, ve kterém pěstoval kaktusy, se kterými jezdil po výstavách a na těch výstavách se setkával se spoustou významných lidí. Režim ho opravdu během té doby kontroloval, existují seznamy udavačů a lidí, kteří byli na něj nasazeni, církevní tajemníci, každý měsíc jej zvali s ostatními kněžími na stranické schůze a doslova a do písmene, kdokoliv se neúčastnil, musel se omlouvat, jako když dneska nepřijde žák do školy. Bylo to velmi kruté a když jsem ty materiály studoval, tak opravdu mi z nich jezdil naraz po zádech. Ten odpočinek a ty kytky a ta fauna je to propojení dvou světů. Světa kněze a světa té nádherné přírody, kterou nám dal Stvořitel. My žijeme dneska v době, která těmto ideálům moc nefandí. Nemáme ten vznešený cíl a vznešený ideál a mladé generace už vůbec ne. A myslím si, že právě ty fotografie, ty nádherné kytky a ta noblesa, se kterou je tam doktor Vaňák vyfocen, by měla těm mladým generacím aspoň trochu ty ideály, které se dneska nenosí, připomenout a měli by jsme se všichni nad tím zamyslet, jak se asi k sobě chovat a jak ten život žít dál a jak máme vychovávat. To je asi k tomu úvodu vše, všechny ostatní důležité informace budou jsou v tom katalogu, celkem obsáhlý životopis. Já bych chtěl taktéž poděkovat všem těm, kteří do toho projektu vstoupili, kteří se na něm podíleli a hlavně panu magistru Karlovi, který když předával tuto krabičku, ani netušil, co z toho všechno může zejít. Takže příjemnou podívanou, příjemný zbytek odpoledne a užívejte si dnešního nádherného dne. Thank you.
zranit. Vystřelím svůj šíp. Možná, že jej uvidíš, až zasáhne svůj cíl. Sále a v malém sále galerie Octopus a je to výstava Anežky a Miroslava Kovalových. Já jsem rád, že přijali tuto možnost uspořádat tady výstavu a ještě v měsíci listopad, protože naposled tady vystavovali, jestli se nepletu, v roce 2006. Před 11 lety je to přesně, ano. Před 11 lety a jednak se samozřejmě známe, protože manželé Kovalovi nejen, že sami tvoří umění, kresby, malby, fotogramy, mimo jiné, ale kromě toho také v Šumperku vedou galerii Jiřího Jílka, podílí se vlastně na výstavách, konají tam tady to, takže jsou akční i po této stránce a jsem rád, že můžete vystavovat i tady u nás. A jak to souvisí, nebo takhle, říkal jsem, že jsou to, my jsme nedělali jsme dvě vernisáže, chtěli jsme to spojit a to i z toho důvodu, že byť ty výstavy jsou rozdílný v tom, že jedna pojednává o fotce, druhá hlavně o výtvarném umění, jedna je v podstatě dokumentační, druhá je výtvarná, ale právě proto. A co mají společné téma, protože stejně jako fotografie Františka Vaňáka, kytek, denních věcí na jídlo, jako saláty, zelí, tak i tak tvorba Kovalů je nesmírně lidská, čistá, prostá. Z těch věcí na vás dýchá jakási pokora vůbec nejen k lidem, jak jsi řekl, ale k obyčejným věcem, které nás obklopují. A myslím si, že listopad je na to nejvhodnější doba pro vaše práce, protože je to, aspoň já i tak vnímám, jako doba nastupujícího a vystupujícího podzimu, následně zimy, je to doba, kdy se nejen stahujeme zvenku, z exteriéru do domovů, víc trávíme času doma, ale je to i doba, kdy se více jakoby obracíme k sobě dovnitř a o tom vlastně ta tvorba Kovalů si myslím, že hodně je. Takže moc děkuju, jsme rádi, že můžete tady, že jste zorganizovali, nainstalovali a všechno tady tuto výstavu u nás. A je to přesně rok, co tady byla výstava Jaroslava Dostála, což jestli si vzpomínáte, jestli jste byli, tak zase ty obrazy jsou prostě hrozně podobné tady těmto věcem v tom, jak se dívá nejen na přírodu, nejen na člověka a znovu opakuju, že je to, fakt, je to skutečně určitá pokora v přírodě ke světu, který nás obklopuje. Takže já moc děkuju a předám slovo panu Miroslavu, jestli by nám řekl pár slov. Já se pokusím něco. Začnu asi tím, že vám musím poděkovat, že vás přišlo tolik teda na dvě výstavy, protože ve středu jsme měli podobnou vernisáž Petra Válka v Šumperku, to je kousek pod nás, od Sabotína, skvělý člověk. Začala tím ta výstava, že byly dušičky, teda dušičky svatých a zemřelých, tak on si vymyslel, že to začne tak, že nebudeme nic vidět. Takže jsme byli celé galerii skvělé svíčky, bylo tam 100 svíček. A já jsem uváděl v tom, on tam zahrál, že se apatr preskou svítil. Tak v té době lidi nevěděli, na čem vlastně, kde to jsou, co to tam bude zaukrát. To krásné. Jinak, když jsem dostal zprávu o tom, že budou hrát Tichá lodi, je tady teda jenom jeden člen, to nevadí, napadlo mě okamžitě, že to je vlastně dobrý odrazový můstek pro nás, protože my se asi cítíme taky být takovými tichými lidmi, protože hned po akademii Anežka končila 73. a dva roky dřív. Tam jsme se potkali v 68. čili to bude 50. let. Tak jsme si říkali,
domluvili, že jsme si řekli, že nebudeme žít ve městě, že tam nebudeme mít ani žádný spojnice. Naši kamarádi třeba, kteří tam už zůstali a ty pokaje, že jsou známí. My jsme sešli z očí, sešli z mysli a nenechali jsme si tam ani žádný kout, nějaký ateliér, kam bychom mohli zajít. Že prostě jsme odešli do Sobotína, kde se Janečka teda narodila. Tam jsme se vrátili, tam byl Jiří Jílek, její otec sochař, který potřeboval pomáhat, měl problémy zdravotní. Vítal mě, to je prýma, když mě pomáhal, tak jsem mu 10 let pomáhal. Ale hlavně pro nás bylo to nejdůležitější a je pořád trvá, že otevřeme dveře a jsme uprostřed Drávy, tam potok, kopec. Je tam prostě přírodní dotyk. Chodí tam za náma zvířata, všechny máme vždycky všechny zvířata. A prostě tento dotyk s přírodou bezprostředně je pro nás důležitější, než aby se o nás vědělo, než aby jsme prodávali, než aby jsme byli jak žili. To je prostě to nejposlednější. A snad je to tady na tom vidět. Anežka je věcnější a vlastně si vytváří takovej jakoby obraz domova, jakoby se upevňuje skrze obrazy, jakoby se zabydluje. Teď poslední dobu si tam začaly obývat zvířata, to je až teď. A to tam mají sousedí zase. A předtím, roky předtím tam byly naproti na Valovce hodkovný vejci a Anežka je chodila denně fotografovat, jak mizely vůli a vykořovali se ty nádherný tělesa. A moc se jí to líbilo, kamera dělal se s ním. Tak tam opravdu přišli třeba přes celou louku za ní a dívali se do očí, si jenom zájem, pokud zase šel. Tak to tady někde máte taky. No. A já jsem, když si byl teda Františka Jirovka, ten se nás vysi ptal, dávno už, jestli mám už svůj čtvereční kilometr, když jsem tam kraj, který budu vycházet, protože jsem nám zvykla hranice a kvůli přírodě a podobně. A já bych mu dneska asi odpověděl, že mám možná svůj decimetr čtvereční. Do kterého jsem měl vejdou všechny ty světy, které jsem viděl, a i ty, co jsou teď, co vidím, těsně kolem domů, ty konečka, tedy svůj kruhy, svý rozmezí, nebo všechny místa, hranice a podobně. No a takže tam u mě najdete spíš takový jako rytmy, skladby, přírody a podobně. Nechal jsem vám tam na stole i 3 klacíky, to jsou mý nástroje, přesně tímto, to jsou česnekové stvoleně, měnitka, nevím co. A fotogramy, když jsem fotografoval, protože já se obklopuju Janečka taky, obklopujeme se přírodinama, které nacházíme venku, ale třeba vlnící se obilí, nebo déšť, já nevím, sníh, let a podobně si neodnesete domů, tak jsem fotografoval. A přišel Jindřich Štrajt a nezávisle na tom udržívalo a říkal, a to vystavuji, ono to vysvětlí tvý kresbu. Tak jsem to začal dělat, no a pak zmizeli jistý papíry, který jsem měl rád, fotografický. Tak jsem s tím přestal a chtěl jsem dělat tyhle ty průsvity a to je vlastně místo negativu, na zvětšovák jakousi přírodní a fotografickou cestou zvětším a to tam máte. Oni to jsou vlastně takový prototypy přírody, no, kosmický tělesa, no, mikrosvět, makrosvět, všechno tohle. Tak to je takový můj svět, to je na štítka, je vidíte kolem. A já myslím, že to stačí. Až budeš mít hlad, tak jako já.
na svou loď. A tam se stryhu v popalubí. A tam se skryl v podpalubí. Strach, že rozbít něco musím.
ještě jednou tiché lodi moc děkujeme Renému za hudební doprovod, který se všem naprosto hodil těm věcem, které tady jsou vystavené. Ještě jednou moc děkuju všem, kdo se na výstavách podíleli jakýmkoliv způsobem. Moc děkujeme znovu vám, že jste přišli v takto hojném počtu, a to nejen z Rýmařovska, z Šumperska, z Olomoucka, ale mám pocit, že tady je někdo i z Plzně. Takže moc děkujem. A užijte si výstavu, jak čisté a pravdivé umění, tak čistý a pravdivý svět Františka Vaňáka. Vraťte se v klidu během celého měsíce znovu na výstavu, přivěďte přátelé, rodiny a užijte si tuto výstavu. A výstavu jsme teda zahájili a nabídněte si něco z občerstvení ve foaje, na který jsme taky dostali od Moravskoslezského kraje a výstavu. Takže moc děkujeme a užijte si tento večer.